Úspěch je pro mě dosažení cíle. Vlastně si často uvědomuju, že mnoho lidí je mnohem úspěšnějších, než se nám na první pohled zdá, protože oni si ty svoje cíle vlastně plní. Dokáže si stopnout letadlo, luxusní loď a cestovat po světě jako milionář úplně zadarmo. Standa Gálik je tvůrcem takzvaného ridge hikingu. Pro mě to bylo jistým způsobem nějaké hledání pravdy, hledání seba samého. Mě k tomu vedl takový ten pocit, že věci nejsou takové, jaké bych chtěl. Řekl jsem si, že buď to můžu čekat, že ta odpověď přijde sama, nebo že ji půjdu naproti. Tak jsem těm odpovědím šel naproti. Zatímco před časem zcestoval svět na místě spolujezdce, dnes se na místě řidiče pobaví na téma, co je to úspěch a bohatství v životě. Komu stačí málo, tak má možná nulu na účtě a korunu v kapse, ale nestrádá. A najednou je pro mě bohatší než někdo, kdo má na účtu 10 milionů, ale pořád má pocit, že má málo. Člověk absolutně nepotřebuje žádné materiální statky k tomu, aby byl spokojený. A všichni to víme, ale spíš jsou věci, kterými se dá udělat radost. A když to se na to člověk má, tak prostě tu radost neudělat. Když se řekne, že je někdo bohatý. Je zdravý. Když je bohatý, tak to znamená, že je zdravý. Úplně první slovo, které mě naskočí, když se řekne bohatství, tak je svoboda. A když se řekne, že je někdo úspěšný. Třeba Ronaldo. Že je někdo úspěšný, tak jako co to je? Že víte, že ten život fakt má nějakou hodnotu, nějakou kvalitu. Jo? Jste šťastný? Kde je podle vás jako šťastný člověk? Ten, co v něčem vyniká. Co byste poradila, když se jako neumím rozhodnout? Tak se ptejte, co chcete? Modré nebo červené? Jsou velký životní rozhodnutí, kde se člověk fakt jako potřebuje zastavit. Modré nebo červené. Co když se mi líbí obojí? Tak to vyzkoušíš na vlastní oči. Pak je takový to jako každodenní a tam si myslím, že s tím člověk má trošku pracovat. Život má mít taky nějaký švih. Co tak může být v životě takové fakt cenného? To zdraví. Bude to zdraví? Oni to už řekli, oni to ví. Jsem moc rád, že jsem byl pozván a že vám můžu přijít povykládat o pár svých cestách, které nakonec vedly i kolem světa. Zkusím přijít povykládat, co zatím stálo a jaké to bylo a co jsem z toho odnesl a snad to přinese aspoň trochu inspirace vám všem.